No nic, už na tebe kašlu, už jdu pryč. Už jdu. No. To je dobrý. Tak pojďte, mobové, pojďte. Tuc. Už to leze, už to jede. Co si udělat nějakou tu... Hele, když si tady na tom serveru postavím XP farmu jako ze spawnerů, bude fungovat? Jo, tak to jdu domů a jdu si postavit farmu. Já klidně najdu, teď to není, tady ti vracím ten meč. Hele, padlo mi železo ze zombika. Šípy, kosti a tohle. Jo. Uhořte perly. Uhořte ender perly. Ne, já jsem tam hodil dýni. Teda tchýni. Neviděl. Nevíš, proč se tak bujgujou ty? Davide, portni se nevíš portovat. Takže si vezmu účinnost IV. Účinnost IV něžný dotek, ten si... Čekaj, ještě si vezmu, čekaj. No. Počkej, no. Jo, vidím, já jsem koukal, co jsi to nohou načižil. Ono to není problém natěžit. Hele, a já nejradši bych našel ne na Cave Spider, protože ty jsou hrozný. To se nedá z toho dělat to. Ty jdeš mlátit? Ty vole. Nemám je rád. Počkej. To kým zakaž move. Teď to není takový problém. Jak, co to je ten Timko? Není náhodou tam u tebe Timko? Ty vole, to je... No, dobrý, není. Hele, našel jsem iron. A já, tyjo, jemu nevěřu, on hrál se mnou PvPčko. Jaj, tyjo, já jsem narazil na redstone na jeho kopu tím účinností. Iron.
A jo, hele, ona Snowpixel prodává levně diamanty, Davide. Tak to přijmi vodní. Ona prodává za dost levný prachy ty. Jo, já jsem si taky koupil diamanty u ní. Nevím, taky nějak tak 3 nebo kolik. Hajzle, zase, hele, to je dobrý. to... Jo, já mám 720 něco diamantů. Ne. Au, kostlivec, Kosťa. Gosťa. Gosťa, nemám rád gozdi. Cože? Tak z nich udělej bloky. Jo, mám na sobě jenom s tím obrana proti střelám. Počkej, že jako bereš moje diabranko? No proto. Ty vole, zapí! Nic jí nedávej. No. Zvlášený oko ti nic neudělá. Já už těším, ale ne, dia. Jo, 61. Mám spawner na kostlivce. 61 a 19. Jo, tak počkej, já si počkej, já přijím... To... Čekej. To... A... Co... No, dej na mě to... A... Dobrý. Tady je spawner, ale...
Já mám sice obranu, ale... A tak já tě to otevřu. Hele, smaragd! Oh shit. Tam. Počkej, tak to kill a já to jdu osvětlit. Kill to! Jo? Kill mě. I po mně ani nejde hustý. Au, už je po mně hajzl. Obrana proti střelám a dýchání. Tady je co? Počkej, já... Tyjo, hele... tady asi udělám ten XP farmu. Takovou... Jo, tak počkej, tak já... Vyletím nahoru, jakoby... ven. Udělám si tam nějaký sloup, kde... Označím si to. Uděláš tu resku? Je. Jo, tak já tady počkám. Jasný. Nějak velkou hodně, aby byla. Jo. Davide, dej tap. Dej tap. Udělal ti to? To v tom je... Vidíš to? Jak máš tam ty porty? Tak jo, tak to udělej a já se nesmím hejbat, protože to budu mít zakázaný. Tak počkej, já jdu. Budu osvětlovat. Sorry. Jo, to bude stačit. A já to tady zatím nějak upravím na to, abys... Počkej, já jdu home a přijdu k tobě. A s nějakým materiálem, který na to budu potřebovat. Nemám vodu, toho. Hej, Snowpixel chce tepát to co app. Ať si naštve. Půjdeš na to podeny. Hej, to taky nepřijmu. Nám zničí spawner. Já jsem si nevzal zase home. Já jsem si nevzal sekerku. Shit. Já nechci dřevěnou. Já tam chci vykopat ty sloupy. Ale už mám, dobrý. Daj ty. Oni jsou tady mi k hovnu. Nemám, musíš si to těšit ručně. Ty vole. Já jsem si hrál na lva a spolknul jsem minci. Jo. 3. Nevím. Počkej. Kde seš? Jo, tady. Počkej, já jsem ji ale zazdil. Počkej, tady nejseš. O! Aha. Aha, tak počkej.
No. Jo. Odsaď. No, to bude stačit akorát. Co tam má tvoje mama povídá? Čekaj, já se nebudu hýbat.